Hudební skladatel a vědec, muzikolog, kritik a pedagog na Masarykově univerzitě. Ale především vášní poháněný a skvělým humorem obohacený milovník hudebního světa. Pan profesor Miloš Štědroň se po celý svůj život věnuje hudbě a já pana profesora vítám. Dobrý den. Dobrý den. Já se vás asi úplně takovou první úvodní otázkou zeptám. Hudba vás teda provází opravdu celý život. A mě by zajímalo, jaké byly ty začátky a jak jste se k hudbě jako samotné vůbec dostal. Prostě a dobře, vyrůstal jsem v prostředí, které bylo plné hudby. Máti studovala konzervatoř v Janáčkově době u profesorky Holubové a potom učila a mě vlastně předala té profesorce Holubové, která byla výborná a která už byla stará dáma a u ní jsem vlastně se připravil na konzervatoř. Byl jsem napřed vedoucím Malého divadla hudby a poezie, to bylo při Moravském muzeu. Pak jsem přešel na filozofickou fakultu a tam jsem do dneška. Jako dnes si pamatuju, že když jsem začínal studium, tak jsem byl imatrikulován s Hanou Zagorovou a když jsem končil, tak jsem byl taky s Hanou Zagorovou, ale nikdy jsem ji neviděl, protože ona nepřišla ani na imatrikulaci, ani na ten závěr. Znal jsem ji potom jinak, přes Wagnera a tak. Ti herci, s kterými jsem se denně setkával, to znamená Bartoška, Zedníček, Heřmánek, Donutil a prostě všichni další, ještě jich bylo mnoho, například Eliška Balcerová nynější, že tak oni prostě byli se mnou v denním styku a já jsem se dozvěděl, že zakládají nové divadlo, tak jsem byl jedním z těch lidí, kteří podepsali vlastně takový zakladací dopis, který se odeslal paní Karle Mahenové a tak vznikl provázek. Mm-hmm. Čili já jsem vlastně jedním z těch asi 8 nebo 9 nebo 11 zakladatelů provázku, kteří jsou tam podepsaní. A takhle se třeba jako v této jako současné době jste ve styku pořád s těmi? No jistě, tak samozřejmě, tak pochopitelně Iva Bitová byla moje, v podstatě moje herečka, že pro kterou jsem psal baladu pro banditu a od té doby jsem pro ní psal jenom, takže s ní, ale další Monika Maláčová, spousta, Dita Kaplanová, že a prakticky jsem psal skoro všechny scénické hudby pro Evu Tálskou, pro Zdenka Pospíšila, než emigroval někdy 1980, a pro Petera Scherhaufera, slovenského režiséra, který byl spoluzakladatelem provázku. Takže vlastně s nimi jsem spolupracoval celý život. Letos bude v Brně už 9. ročník festivalu Janáček, ano. Že Janáček Brno. A pokud se nepletu, tak vás tam nejednou můžeme i vidět na těch dramaturgických úvodech. V těch dramaturgických úvodech se podělím už dlouhá léta. Janáček mě byl dán vlastně do vínku strýcem, který byl velký janáčkovský badatel. Co byste řekl například jako posluchači, jako jsem já, který jako stále nepřišel na kloub opeře? To je zajímavá věc, protože opera vlastně vznikla v druhé polovině 16. století z jakési takové situace obrovského napětí ve společnosti, které bylo, protože se objevila reformace, protestantismus a tohle všechno vlastně bylo v době Tridentského koncilu, kdy církev se snažila nějakým způsobem, nevěděla, co bude a snažila se z toho vybřednout nějak a teď se rozhodovala, jestli udělá kompromis, jestli něco přijme nebo nepřijme. A v této atmosféře vznikla opera jako něco zvláštního, že prostě bylo tolik slova, tolik se mluvilo a tolik se žvanilo, abych to tak řekl, a tolik toho bylo neproduktivního, že když se začalo zpívat, tak se to považovalo za něco zvláštního, nového. A proto ta opera měla takový veliký úspěch, jak u katoliků, tak u protestantů. Opera je původem katolická záležitost vysloveně, ale protestanti ji velice rychle přijali. A pochopitelně dnes je v takové situaci, že se musí nějak chovat. Dnes je třetí fáze, kdy vlastně se už hraje proti tomu textu, že ten režisér to úplně vlastně pojme jinak, že ten text zachová, ale je to úplně vlastně změněno.
plynule dokážete přejít do nějakého jazyka. Těch jazyků asi ovládáte více. Kolik jako celkově teda ovládáte řečí? Jak jste se to učili? Jako šlo to samo, nebo to chtělo dřinu, nebo talent? Ale no tak talent, tak nevím, tak asi jsem měl nějakou přirozenou výbavu, že prostě jsem to měl po matce a podobně. A teta byla jazykový fenomén. Ta uměla dokonce persky, protože žila v Iránu asi 14 let. Já jsem byl hlavně na němčinu, protože jsem studoval v Německu. Potom jsem musel se naučit anglicky. Potom samozřejmě miluju ruštinu po babičce, která byla Černohorka. Černohorci všichni studovali v Rusku. A ruština je nádherný jazyk. Je to jazyk Puškina, je to jazyk Turgeněva, je to jazyk Čechova a dalších. Srbštinu mám po matce, protože jsem byl bilingvní, s matkou jsem mluvil srbsky. No a hodně jsem dělal latinu a na základě latiny jsem se dostal k italštině. Děláte třeba teďka na něčem? Teď na starý kolena pracuju s Jurajem Nvotou, což je výborný slovenský režisér, který působí i tady. Dělali jsme spolu dva muzikály v městském hudebním divadle, že, čili u Moši. A teďka děláme, pak jsme dělali na Provázku jednu inscenaci a teďka děláme v Ypsilonce. Zrovna teď právě. Děláme Faustiádu od Milana Uhde. Mě by zajímalo, jako jak to takhle funguje, když vám přímo někdo zadá k nějakému projektu, jestli je to čistě na vás, nebo si musíte držet nějakých kritérií, nebo jako v čem se inspirujete, nebo jako jak to probíhá. To záleží na tom, prostě, dívejte se, řeknu vám příklad. Je to tak asi 4 dny, co mě volal Jirka Stivin, můj kamarád. Tak mě volal, hele, potřebuji, abys mě napsal skladbu, slyšel jsem tvoji věc, ale napiš něco tak na 10, na 15 minut, ale já do toho budu hrát sám, co budu chtít. Že já říkám, ano, klidně, Jirko, můžeš hrát, co budeš chtít. Pošlu ti DVDčko nebo CDčko a ty ho prostě to a pošlu ti ještě živýho čelistu. Vím, že jednou jste třeba na jedné z přednášek, kde jsem se účastnila, jste vlastně zmiňoval, že a ne jednou, že máte docela dost rád skladatele Antonio Vivaldiho. No jasně. A takže hádám, že je asi jeden z vašich nejoblíbenějších skladatelů. A jednou jste taky řekl, že ho stavíte nad Bacha vlastně. A mě by zajímalo, jako proč si to vlastně jako myslíte, nějaké oblíbené dílo, které máte třeba od Vivaldiho, a jestli byste nám pak něco mohl zahrát. Já ho mám strašně rád, protože prostě je to, ta hudba od těch koncertů je spousta. Bach je úžasný, ale sám Bach řekl, já píši gravitety, že to je jako těžkou hudbu zatíženou, takovou závažnou, že na rozdíl od toho veselého Vivaldiho, který píše všechno lustig, že vzal si Vivaldiho jako předlohu a podle toho to psal. Docela řekla bych člověk zkušený životem a přijde mi, že toto sleduje spousty jako mladých lidí, tak by mě zajímalo, co byste teďka naší generaci jako lidem ve 20. letech vzkázal za nějakou radu, nebo jak žít život, jak s ním nakládat? Já kdybych žil podruhé, tak určitě vím, že bych dělal zase nějaký jazyk velice intenzivně a něco bych dělal, nevím prostě, jak by to bylo, ale myslím si, že mladí lidé mají velkou možnost, kterou jim umožňuje právě to cestování, že mohou poznávat nejrůznější prostředí. Takže dokud je Erasmus a tady tyto věci pro studenty, je to velice dobré. Nikomu nemůžu radit, nic nemůžu nikomu ordinovat, ale myslím si, že každý si najde to svoje. Děkuji vám, že jste přijal pozvání k tomuto rozhovoru a přeji vám ještě spoustu úspěchů a hudebních úspěchů a mějte se krásně. Děkuju moc, mějte se. Teda Vlasta Burian jednou řekl, že hudba je malbou, na kterou se člověk dívá ušima. A vy, milí diváci, teda nadále můžete sledovat naše sociální sítě pro další zajímavý obsah.